Dobrý den, dámy a pánové, já jsem Meret a tohle je představení balíku. A dnešní balík je Rhinolock. Violet Drake je dobrá věc, kterou si nechat na začátku. Zambičo a Iron Beak Owl jsou taky dobrý proti Priestům. Jo, to je hodně solidní ruka. Hodně dobrá. Uvidíme, co bude mít tady pan Priest. Myslím k tomu, že já budu hrát v prvním kole Zambičova, tak je docela možný, že on proti tomu jako counterplay zahraje toho Norchair Clerica, aby si mohl prostě lízet karty od Chowa. Tím pádem já to asi budu muset tady zasovit, pokud se to stane. Takže pohoda. Proti Priestům není stejně nic pořádného, na co by byl potřeba Science. Nebo teda, myslím proti takovému tomu kontrolu, jako jsem hrál minule v podstatě. Nebo i ty samý variantě s Eloise. Jako, je tam Museum Curator, takže je možný, že budu mít nějaký OP Death Rattle, ale do prdele, kámo, můžeš mulliganovat? No dobrý, prostě není moc to jako rozumný počítat s tím, že by to tak bylo. Fajn, teď ani nemusíme sovit 1-3, máme abusive sergeanta. Co kámo, máš jí nebo nemáš? Ukaž karty, nebo teda, já je vidím, ale vylož karty na stůl, to je ono, já věděl, že proto existuje nějaký dobrý přísloví. Ha? Myslím, že Priest je docela dobrý matchup, podle toho, co jsem zatím hrál, jsem Priesty porazil vždycky, takže pohoda. Tělej, ale člověče, jsi nejpomalejší kamisama, jakýho jsem kdy viděl, a že jsem ještě žádnýho kamisamu neviděl, takže to vlastně není žádný překvapení, ale stejně. Your opponent left, nebo něco podobného. Ty krávo. Ne, je tu. Já ho vidím, jak si prohlíží ty své karty, toky budu. Čum na mě, jak si je prohlížím. No ty debile, ale rope už je skoro na konci, fakt, jako jestli chceš něco zahrát, máš poslední příležitost. A nic, dobře no. Okej. Doufám, že je rád, že si tak dobře promyslel své kolo. Když už musíš mi vymyšlení tak 4 kola dopředu, ne? Oh yeah. No to chcípne no. Jak moc, to asi takhle hádám. Abych mohl live tapnout. Protože příští kole je Twilight Drake a Twilight Drake musí být pořádně hustý, čili kdybych na to zahrál Dark Bomb, tak si sice zachovám 2 životy tadyhle na Zombičavovi, ale to myslím stejně není nějak vůbec potřeba. Twilight Drake je hodně dobrý a je důležitý zahrát ho brzo. Čím později, že ho člověk v tomhle matchupu zahraje, tím větší je tu šance, že ho ukradne Cabal Shadow Priest, což není moc dobrý. Celkově prostě tady ten matchup je důležitý hrát ty karty jak nějak hezky postupně, co za 5 man, jo. Sludge Belcher. Já myslím, že na toho by byla celkem hodná Dark Bomb. Dark Bomb? Asi jo. Chci si ještě nechat chvilku toho Chowa? Asi jo. Protože jestli na tohle to zahraje Holinovu, tak jako čeho tím dosáhne? Může hrát Holy Smite teoreticky. Můžu hrát dalšího Belchera, naprosto neteoreticky. Quill je dobrá. Sylvanas je vždycky dobrá, to je jasný. Nebudu si zbytečně oslabovat tohle, aby mi to mohla zabít Holinova, že jo? Mám Arguse v ruce. A Dark Bomb nezabije tohle. Co si vezmu? Archer by se mohl hodit. A nevím si úplně jestli se budu chtít healovat ještě víc. Secrety nemám, takže no. To je tak špatný. Dobře, jak se zmasí jeho. To už utočilo. Light Bomb je docela dobrá, no. Za 6 man. A nemá jí, má tohle. Wow, teď ho může. To nefunguje dvakrát? Divný. Okej, takže ten s tom jako asi ani nemusím zabít, ale zabiju to. Já mám vlastně, když dám tohle, ten to do všeho za 2, mi stačí. Ne, to se mi moc nehodí. Bylo lepší zahrát Sylvana se zabít to tím, co mám na boardu. Jo, asi určitě. Vzhledem k tomu, že ona si bude hrát nějaký plošňák. Je to nějaká možnost, jak toho draka není.
Dva, ne, není. Může si toho draka zabít úplně ničím. Může si tohle nechat na třech. A já myslím, že je mi to celkem jedno. Ale jestli umře na jakýkoliv plošňák, tak ať si na heal pěkně počká. Ať si zaslouží ten heal. Ukaž mi, jak si dokážeš zasloužit svůj heal. Jestli to teda vůbec dokážeš. Ale je mi divný, že žádný plošňák furt nehrál, jako ani Excavated Evil, ani... Jako v každém Control Priestovi jsou minimálně tři. Viděl jsem některé varianty, ve kterých jich je třeba šest. Oh. Vážně? Zajímavé. Škoda, že nemůžu nějak zařídit, aby si vzal toho zombíčova, teda... Za fuck, aby si vzal toho zombíčova, to bych byl fakt rád. Doktor Boom. Tohle zabiju. To je jako celkem jasný. Můžu zahrát Demon Vred a vzít si toho... Bude mi to k něčemu? Co je to za logiku? Proč bych si to bral? Ale můžu si to vzít. Nech si mu vzít tu Auchenai spíš. Tohle si do toho můžu dát jeden damage. A jsou jenom tři. Čtyři. Chybí mi jeden damage. V tom případě nejrozumnější bude asi zahrát tohle. Prostě se toho čova jen tak nezbavíš, kámo. Lifetap. Plošňáky, ty budou fakt užitečný. On mi ještě dá nějaký svoje, se vsadím, třeba Excavated Evil. Ještě tady budeme plošňákovat na prázdno jako retardi. Jo. A je to tady, už ho dostávám, čekal jsem na něj. Ano, tak Dr. Boom, no. Ani si nic nevezmu. Thought Steal, doufám, že neukradne Jaraxuse, to je byl průser. Takže to je karta, která vyhrává tenhle ten matchup. A jestli ukradnu doktora Booma, tak taky nebudu nějak nadšený. Technicky jsem právě teď udělal hrozivý misplay, měl jsem life tapnout nejdřív. Ale myslím, že tohle je takový ten misplay, který vzhledem k tomu, že mám doktora Booma a chci ho zahrát, tak je celkem jako ne. OK, že to je první věc, kterou budu muset zabít a je moje. Uvidíme, co bude ta druhá. Páni, Flash Heal. OK, Excavated Evil. Antique Healbot. Hádám, proč ne? Kolik si líznul karet? Nebudu hrát to, on je to zbytečný. Si pokouším najít Jaraxuse, to je... Jo, to je v pohodě, že ukrad tohle. Wow. OK. Hej, to by mohlo být i docela dobrý. Stejně nemám nic lepšího. OK, 2-2 taunt. Uvidíme, jestli má... Uvidíme, jestli má nějaký další plošňák. Mohl by. Zatím jsem mu sebral vlastně všechny, nebo jako znemožnil veškerý card draw. OK, to chcípne. Stejně to chcípne. S tím nic prostě nenaděláš, už je to mrtvý. Aha. Hilni se na 30. Good job. To je v prdeli, Ingbe. Čekat, a když do toho půjdu tímhle, tak zahru, a to bude v pohodě. Konec, že by ty impové momentálně něco dělali. Jenom 10 karet, on jich má 15. Jako na fatík už nevyhraju tak jako tak, takže vlastně můžu stejně rovnou life tapnout. Shit, to nejspíš nezahraju nikdy. Musím mám něco na boardu. Wow, circle? Ne. To je docela useless, ne? Jakože... Dáš si za tři? Abys udělal jedna dvojku? Da fuck, kámo. Nejsem si jistý, jestli rozumím tvojí logice. A, on ji taky nerozumí. Dobře. V tom případě
Je všechno v pořádku. Mě silencnu tamhleto. O můj bože. Nejspíš pošlu dva tady do toho. Pak zahraju Hellfire. Tyve, ok. Face. Hellfire. Musím zahrát Excavated Evil. Ne. 6, tak... bych se vylečil za 5. Když zahraju Jaraxuse, tak už ho nikdy nezahraju toho Reina. On mi stejně nemá jak dát damage. Tady Reno Jackson je v tomhleto matchupu úplně na hovno. Blbý, že jsem si dlouho nelíznul toho, no. Prostě Jaraxuse. To je klíčová karta. Jo, v pohodě. Všichni jsme na to čekali tady. Napětím. Týjo, hilni se. To je to nejlepší. Sludge Belcher, ok. To je dobrý, až dost. Můžu zkusit zabít bombu. Co zabiješ bombu? Jo! Nejlepší! Nejlepší karta za jednu manu. Idylický. Co kámo, co? Já si zahraje Entomb na něco, dost možná na toho Rina. Se ho pokouším vlastně donutit, aby zahrál ten Entomb na Reno Jacksona, protože já mám Fusiona Stalaga. Ok. Ale zde nemusíme přehánět, má plošňáky pořád ještě. Nemá tohle, já mu to nehodlám ani nějak moc vracet, ale... Light Bomb. Tenhle shit. Máme Sovu, do v pohodě. Sova nakonec bude využitá na mocný Death Rattle. Přesně jak... bylo plánováno, skoro. Ok, Latep. Je tu otázka, jestli bych to měl zabít. Můžu zabít tohle. Tak jako tak. Vlastně když zahraju Loateba, tak to zabít určitě nemusím. To nejlepší, co může zahrát za plošňák, je Holinova. Zde může zahrát i tohle. Kolik mám damage? 4, 8, 9, 10, 11. Jebat to. Jestli mi přijde Jaraxus, mám lítl určitě. Tam ještě něco. Můžu si jenom za 4, jako to je jasný. Ok, zabije Shreddera. Shadow of Death. Ok. Siphon Soul. Ještě mi neukrad druhýho miniona, takže Siphon Soul je jaká zbytečná. O, já jsem to nechtěl, já jsem chtěl si to rozmyslel, to utočit Sovou a tak. A. Tak ne, no. 9 karet versus 4. A mezi těma 4 mají Jaraxus. Vypadá to, že nehraje Eloise. Light of Naru. Ale Nova. Entomb. Jep, jep, má ho. Pohoda. Nikdy nemůže vyhrát proti tomu. Proti Jaraxusovi. Ok, a tady ho máme. 3-4. Ono to ještě poroste, jestli to nezabiju. Kolik mám damage tady s tím kreténem? 3, 6, 7, 8, 10. To je tak na půl worth it. Kolik bývá karet? 3 karty. Nemám žádný dobrý trade stejně. Takže to bude mít víc damage. Kurva, jsem měl zautočit. Bože, Jaraxus, si nemůžu mi připomenout, že máš zautočit pařátem. Hlupáku. Jasně, že se ho hned líznul, že jo, tak to chodí. A v pohodě to zabiju. Zabiju to tímhle. Tohle dostal tak na 10, abych musel 5 životů, to není úplně ideální. Wild Pyro. Ok. Flash Heal. To zabije co? Jo. Chápu. Dobrý plán. Takže. Tohle dává za 3, jo. Tak. Počkat.
Ježíš, on to posral, já myslím, že se vyléčí. To je retard, teď jsem tam posílal, to jsem mohl dát za 2-3. No, stejně bych ho nezabil. OK. OK, prý jste, ukaž, co umíš. Ty vole, on si fakt nepamatoval, že má nějaký duplikát v balíku, to je lol. Já jsem si fakt myslel, že se vyléčil prostě, já jsem se ani nepodíval na ten health. Není možný, že hraju proti takovýmu tardovi, tyjo. OK, co tady máš, bro? Light bomb. Ty jsi mi to nandal. Já to vůbec nevadí. Buď v pohodě, že Rexu si žádný stres kvůli tomu. Ještě máme Fugena. Čili, nevím no, jako nevím. Děláme Siphon Soul. Možná má Eloise, někdo jí hraje. Co mi vůbec mohl, jo, jo, ty krávo. Well played. Tak jo, no. Ty bys si mohl udělat, já ti ho dopřeju, ale no tak, já jsem ti chtěl dopřát toho velkého miniona, abych tě mohl zabít. Jsi blázen, prýste. Fajn, takže jestli jste viděli moje video, vlog, co se dělo, co se bude dít, tak víte, že jsem chtěl zařadit ještě vlastně jeden segment do představení balíku. A to je segment, kde bude nějaký sestřih toho, jak jsem hrál balík předtím, než jsem natočil video, a budu mluvit o tom, jak se s ním vlastně hraje. Takže první věc, o který samozřejmě se budeme bavit, jsou mulligany. V podstatě proti všemu chcete zhruba to samý do ruky, řekl bych, a to sice Zombie Chowa, Imgang Bosse, Dark Bomb, Dark Peddlera, nějaký plošňáky, ideálně ten za 3 many, ten Demon Vrat a Implosion, ale to už se dostáváme k těm 4-dropům, samozřejmě když jdete proti kontrolu a jste si tím jistý, čili je to Warrior nebo Priest, ty v podstatě nemůžou hrát agro, tak si můžete nechat i třeba Twilight Drakea nebo nějaký prostě Shredra Piloted nebo něco takového. Ale proti agru bych fakt doporučoval mulliganovat hodně tvrdě pro veškerý early game. Můžete zvážit, že si na ruce necháte Rino Jacksona, já osobně jsem s touhle strategií neměl úplně mega štěstí dřív, když jsem hrál podobnýho Rino Loka, ale jo, tak spousta lidí si ho nechává, takže myslím, že na tom není nic úplně špatného. V podstatě, když hrajete proti agru, tak víte, že jednou ho potřebovat budete, a může vám dělat radost to, když už ho máte na začátku, že prostě se vám nestane, že si ho nelíznete v nějakou určitou chvíli, kdy ho budete fakt potřebovat. Díky tomu, že v balíku jsou 3 plošňáky a Rino Jackson, navíc ještě Healbot, navíc Brand Bronzebeard a ještě jeden heal, tak v podstatě máte skoro jistotu, že porazíte veškerý agro. Takže jediný, co vám může dělat problém, je kontrol, nebo combo decky. Co se kontrolu týká, tak to nebývá až takový problém, obvykle máte dost removalu, uděláte prostě si board control a jste docela v pohodě. Tak nějak přirozený predátoři tohle balíku jsou všechny balíky, co mají burst. Vy se v podstatě snažíte dostat na co nejnižší health a potom zahrát Rena, a to je právě ten problém, takže když má balík nějaký kombo jednoduchý, který obsahuje třeba 15 damage burst nebo něco podobného, čili veškerý rougové a druidi, tak jste trochu v problémech. Já osobně jsem teda proti dvou rougům vyhrál, ale myslím si, že to bylo opravdu spíš kvůli tomu, že můj oponent hrál špatně, než že bych já hrál nějak skvěle. Prostě rogue by měl tenhle balík porazit a musíte hrát kolem toho, čili zásadní je zjistit, proti jakýmu rogueovi vlastně stojíte. Pokud je to Maligos rogue, musíte prostě udělat board control, pushnout damage a porazit ho dřív, než si stihne nalízat všechny karty z balíku, zahrát Empeora, Tarusana a tak dál. Pokud je to rogue, u kterého víte, že se bude pokoušet zaútočit na vás, tak si musíte schovat Sludge Belchera a tak nějak musíte ho donutit použít jeho sapy na vaše miniony, a potom v těch klíčových kolech zahrát prostě 2 nebo třeba i 3 taunty ideálně najednou, aby nemohl prostě udělat jenom sap, zahrát tu debilní 2-1 piráta, co má charge, když má zbraň toho South Sea Deckhanda, na to milion oilů a prostě vás burstnout úplně za 1,5 miliona. Proti druidům je strategie v podstatě podobná, prostě jakmile se dostanete do 9. kola, chcete se udržovat buď nad nějakýma 15 životama, protože v okolo dvojitýho komba prostě nemůžete hrát, samozřejmě pokud zahráli Empeora Tarusana a vy máte možnost kolem toho hrát, tak můžete, ale řekl bych, že je hodně klíčový hrát v dobrej chvíli Chloateba, protože víte, že tady se bude jednat prostě o spell burst, nebo že budou potřebovat spely na to, aby vás burstli,
A taky tonty, prostě Loatep a tonti jsou klíče pro vaše přežití a zrovna tak váš, jako vaše životy, ale ty ne až tolik. Co se veškerých prístů týká, jak jsem říkal už předtím ve videu, Lord Charaxus je prostě win condition jako prase, jakmile zahrajete, tak jste v podstatě vyhráli. Co se control variorů týká, tak s tímhle balíkem jsem proti žádnému nehrál, ale co se pamatuju z normálního handlocka, tak Lord Charaxus taky situaci řeší dost obstojně a vlastně Lord Charaxus řeší situaci s každým kontrolním balíkem dost obstojně. Pokud se dostanete do takovýho late gameu, že jste schopni ho zahrát, přežít a víte, že je to prostě standardní kontrol, nemá žádný burst, tak už jste úplně v pohodě, jakmile zahrajete Lorda Jaraxuse, přežijete to kolo potom, tak už jenom spamujete ty podělaný infernály a vyhrajete proti skoro čemukoliv. Pár věcí, na který si dává tak trochu pozor. Jednak, Molten Gianta se musíte pokusit zahrát předtím, než zahrajete Lorda Jaraxuse, jinak ho prostě nezahrajete. A druhák, v balíku je Rino Jackson. To je výborná karta, když chcete zdvojit svoje battle kráje, ale v některých situacích můžete skrz Dark Peddlera nebo já nevím, bůh ví jak, Hearthstone je záhadná hra, dostat do ruky battle kráje, který rozhodně zdvojit nechcete. Takže si zkuste dát pozor na to, abyste si třeba nedali za 6 impem nebo něco podobného. Dohromady Rhinolok je podle mě fakt solidní balík, s kterým je i zábava. Je fakt, že je na něj potřeba relativně dost karet, ale aspoň každá jenom jednou, takže nemusíte craftit žádný epiky dvakrát nebo něco podobného. Vím, že jsem nebyl na nějakým úplně nejvyšším ranku, ale na stejném ranku jsou teď v podstatě jakoby všichni, protože právě začala nová sezóna. Takže doufám, že video i tak bude užitečný. No a teď se koukneme na decklist stejně jako každý týden. Takže vidíte, že křivka má hodně prostě 4 dropů, je to relativně late game balík, celkem kontrol, ale má hodně, hodně mid gameu, protože prostě dneska to ani moc jinak nejde, pokud člověk nemá hromady plošňáků. Což tenhle balík teda má přesně 3 plošňáky, máme tu Demon Vrat, který dává 2 damage do všeho kromě démonů. Což obvykle nemá nějakou velkou synergii až na výjimky, máme tu Implosion a Imgang bosse, což jsou vlastně naše jediní démoni, teda ještě je tu, bože, proč to neskroluje, jo, ještě je tu Lord Jaraxus, který teda většinou není na boardu, nevím, co by se muselo stát, aby se na něj dostal, ale Infernálové, který tvoří vlastně z jeho Hero Poweru, jsou taky démoni, takže jo, nějaká synergie by tu byla. No a jinak teď pojedeme od začátku. Takže co se one dropu týká, máme Mortal Coil, což je dobrý na removnutí nějakých early game minionů, co mají vzadu jedna, ku příkladu toho Lepenoma a tak. No, máme Abusive Sergeanta, který je vynikající spolu s Shadow Flamem, protože vlastně získáte plus 2 do toho damage na oponentů v board a samozřejmě se taky dokáže nakombit s Brennem Bronzebeardem, který zdvojí jeho battlecrya, takže přidá plus 4. Pak tu máme Zombie Chowa, prostě nějaký early game board presence a obvykle to dokáže docela solidně kontrolovat board na kolo až 2. Samozřejmě občas to nevíde, jak jste mohli vidět a no nic no. Dál tu máme Dark Bomb. To je prostě silný spell, dává za 3 early game board control, nebo v lateu to může sloužit jako takový mini burst, ještě třeba s Jaraxusem, nebo já nevím, funguje to docela dobře. Pak je tu Dark Peddler, samozřejmě taky kombinace s Brennem Bronzebeardem, ale jinak se dost hodí, už protože nemáte vlastně moc early gameu, tak můžete z toho dostat věci jako je třeba Flame Imp a potom tenhle balík zahrát tak nějak hodně ve stylu Zoo, když si vlastně zahráte Zombie Chowa, Dark Peddlera, z něj dostanete Flame Impa, další kolo máte Flame Impa, Sun Fury Protector, tak máte vlastně docela solidní board, když to takhle přijde. Pak je tu jedna Iron Beak Owl, tahle karta je důležitá, v některých matchupech si prostě musíte schovat na některé určitý karty, že jo, třeba proti Paladinům na Tyriona a tak, ale jinak, vzhledem k tomu, že je tu od každé karty jenom jedna kopie, tak občas si prostě člověk musí použít, tak mu to zrovna přijde. Máme rád Big Game Hunter jednou samozřejmě, protože v každém balíku je jednou Dr. Boom, včetně tohle, takže jasně, že potřebujeme něco, co zabije tady toho bastarda, a nebo i nějaký jiný velký miniony. No, Brand Bronze Beer, tak jste mohli vidět, se kombí s docela velkým množstvím našich karet, teda Big Game Hunter mezi ně úplně nepatří, ten zdvojí to sice ten Battle Cry, ale nějak jako je to docela k ničemu. Ale Earthring Farseer může healovat za 6, Antique Heal Bot za 16, Loatep může udělat spely vyloženě nehratelný a Rina Jackson vás může pohylovat za 60, to asi není k ničemu. Doktor Boom může vyvolat 4 boomboty, což je mega OP.
Takže určitě se vyplatí přidat si tyhle z pana Bronzebearda do balíku. Pak je to teda Earthling Farseer, taky je to nějaký early game, je to nějaký heal. Jestli nemáte problémy s tím, že byste se potřebovali healovat, tak se místo něj můžete dát nějaký jiný 3 drop, prostě nějaký normálnější, nevylučoval bych toho. Jak se jmenuje, Mind Control Tech prostě, to jsem v tom hrál i předtím v nějaký jiný variantě a do toho balíku docela sedí, ale většinou není příležitost to zahrát, co ten se taky kombí s Brennem Bronzebeardem, můžete ukrást 2 miliony, no je to prostě, nevím, řekl bych, že tohle je podle toho, jestli hrajete víc proti agru, anebo jinýmu agru, no, protože obě ty karty jsou jenom proti agru, jak jestli hrajete proti agru a máte problém removnout miniony, anebo ne. Pak je to Imp Gang Boss, nejsilnější 3 drop, co je asi celkově, takže je jasný, že tu je. Potom je tu Hellfire, další plošňák, dává do všeho za 3. Je tu problém, že to tam může smést i váš board, ale vy obvykle prostě Hellfire nemusíte hrát, jo, takže můžete ho hrát proti agru jenom a proti kontrolu se ho prostě schovat, jenom kdyby došlo na nějaký zoufalý situace. Jedna Implosion, tahle karta je dost dobrá, může být teda i celkem špatná, když dá za 2 vyvolá 2 impy, ale většinou funguje dost dobře. Opět je to removal pro nějakého early game miniona a tak dál. Tak to máme Shadow Flame, to už jsem říkal, prostě potřebujeme každý board clear, protože jsme v podstatě control. Defender of Argus, vydat, to je karta, která se kombinuje s Brennem Bronzebeardem a zapomněl bych na ní, ale prostě jasný, že potřebujeme další taunty, můžeme hrát jenom jednoho Belchera, že jo, tak ještě, že máme Sun Fury Protectora a Defender of Argus, který můžeme do toho balíku krásně přidat, aniž bychom do ní museli spát nějaký úplně špatný taunty. Jinak místo něj se tam samozřejmě dá dát normálně nějaký čtyřmanový taunt, ale nemyslím si, že by to bylo cokoliv lepšího než Defender. Samozřejmě technicky Enhance vám může dát víc tontů a lepších věcí, ale to bych jako vůbec to... A Sengine je další volba. Refreshment Vendor je taky věc, která se místo toho dá zahrát, takže jako ne, že by tu nebylo nic, co se místo toho dá hrát, ale řekl bych, že Defender je asi to nejlepší. Ještě jsem nezažil, že bych nemohl zahrát dost minionů na to, abych prostě neposlal ten taunt na 2. Pilot Shredder, nejlepší 4 drop, musí tu bait, protože se nemůžeme si až tolik vybírat, vzhledem k tomu, že každá karta je tu jenom jednou. Twilight Drake, vynikající synergie z naší Hero Power a další karta, na kterou jsem zapomněl a kombinuje se s Brennem Bronzebeardem, takže Twilight Drake, když máte v ruce prostě pár karet, může být dost mocnej, pokud ho zahrajete s Brennem a vynikající cíl pro Defendera nebo Sunfuryho. Jeden antik healbot, protože healu není nikdy dost, nemůžete spolíhat na to, že vám každou hru přijde Reno, že jo. Fugen a Stalag, řekneme si to o nich takhle hezky najednou, takže Fugen je lepší samozřejmě hrát jako první. Když vám přijde Fugen, tak je to v pořádku, když vám přijde za celou hru jenom Stalag, tak je to pěkně na píču, pokud teda nejste v nějaký neuvěřitelný tempo výhodě a nepušujete face damage. Ale jinak pro board control je Fugen mnohem lepší, ale zase nejde hrát jenom jednoho, jasně, jestli tam dáte oba. Pokud je nemáte, tak to je trochu problém, ale není to tak hrozný, dá se dát do balíku jednou Azure Drake a třeba Bomblobber není úplně strašný. Případně pokud potkáváte víc klasů se zbraněma, Harrison Jones se dá použít, nebo se dá použít kombinace Leroy Jenkins a Faceless Manipulator, což je docela solidní burst, kterým se dá prostě dát za 12 v jednom kole, nemůžu najít Faceless, tady je Faceless Manipulator, případně jenom Faceless a nějaká jakákoliv karta, kterou prostě máte rádi, ku příkladu Nexus Championsa rád, nebo já nevím, hlavně Nightblade pro boha. Stampeding Kodo by nemusel být špatnej, prostě dohromady Tailhands, jestli nemáte opravdu nějak hrozně moc, nenávidíte Fugena a Stalaga, tak myslím, že se dají najít karty, které se tam místo nich dají dát úplně v pohodě. Jeden Siphon Soul, to je opravdu potřeba, jeden Big Game Hunter opravdu nestačí, je potřeba mít další removal. Potom tu máme Rino Jacksona, pochopitelně kvůli tomu procházíme celým tím shitem, že, aby jsme měli prostě každou kartu jenom jednou. Emperor Tarusan, na toho jsem tady nějak zapomněl, to je... Vzhledem k tomu, že máme lifetap, máme obvykle na ruce hodně karet, takže z Emperora dostaneme velkou value, tak prostě je tady solidní karta. Jedna Sylvanas Windrunner, místo ní se tady zase dají najít nějaký jiný karty, který by jsme mohli hrát. Justicara ne, pro boha, třeba Pilotec Skygolem je v pohodě, nebo dejme tomu Black Knight, pokud narážíte na nějaký taunty, a pokud ne, tak radši ne.
Dejme tomu i ten Sunwalker, Sunwalker by mohl být v pohodě, ale dneska všichni umí dát jeden damage, Homblink Runs, super na ovno. No, takže asi pokud nechcete hrát Sylvanas, tak vám nezbývá nic jiného, než si dát do balíku Piloted Sky Golema, no, pokud teda nenarážíte. No, Argent Commander z těch hodně levných karet, jako, ten by se asi dal použít, no, možná Dread Infernal, ne, ne. Nevím, Sylvanas je asi nejlepší, pokud tady nechcete vyložit nějak mega moc stone v tom případě, nebo ten Sky Golem, pokud ho nějak extrémně milujete. Dr. Boom, protože je to Dr. Boom. Lord Jaraxxus, jednak může poslat takovou heal, proti Priestovi je to největší win condition, kterou máte prostě. Priest nemůže porazit Lorda Jaraxxuse, pokud si to nenaplánuje nějak jako extra dobře, ale vzhledem k tomu, že většina Priestů nehraje žádný, jako... threat, prostě miniony velký, tak vy si můžete schovat Siphon Soul i Big Game Huntera, oni vám entubnou něco, vy to zabijete, easy shit. A potom zahrajete Jaraxxuse a máte jasný win. Molten Giant, ten se prostě hodí, vzhledem k tomu, že Lifetop vám ubírá životy a půlka ledru je agro, je jasný, že Molten Giant si vždycky najde cestičku, jak se na ten board dostat. Možná pro těm Priestům ne, ale... co už, tak je to jeden matchup a na ten máte prostě Jaraxxuse a ten stačí, že jo. To je bylo asi všechno. Díky za sledování, doufám, že se vám líbí nový formát a někdy příště.